Momentálně se nacházíme na velice zajímavém místě, a to na zamrzlé přehradě. Je tady docela zima a pode mnou se nachází asi 30 cm ledu. Kousek jsem pro vás vysekal. Ten led vypadá asi takto nějak. Na více místech v Bibli se hovoří, že tím nejdůležitějším je, abychom Pána Boha milovali celým svým srdcem, celou svoji duší, celou svoji myslí, celou svoji silou. Ale když se dívám i na ten svůj vztah k Pánu Bohu, tak nejednou právě vidím tento led. Tento led nejen ve vztahu k Pánu Bohu, ale i ve vztahu možná ke konkrétním lidem v mém okolí. Jaký je ten tvůj vztah k Pánu Bohu? Možná nejsou nějaké zamrzlé věci ve tvém životě, ve vztahu k Bohu, ve vztahu k druhým lidem. Já jsem slyšel možná desítky kázání o tom, že bychom jako křesťané měli číst pravidelně Boží slovo. Ale velmi málo jsem slyšel o tom, jakým způsobem číst. Jak to dělat, aby ty věci z Božího slova skutečně prošly do mého srdce, abych mohl číst možná s takovým porozuměním, se soustředěnou myslí. Tak mi dovolte, že vás teď vezmu na jedno pro mě speciální místo, kde bych vám, každému z vás, chtěl něco nabídnout. Vítám vás u sebe doma, na místě, kde nejčastěji začínám svůj den s Bohem. Dovolte, abych vám něco nabídnul, něco, co se může stát skvělým nástrojem pro vaše stišení, a tohle je spam deník. Já nejčastěji své stišení s Bohem začínám krátkou modlitbou, aby Pán Bůh ke mně hovořil, abych rozuměl tomu, čemu budu číst. A pak čtu jednu, dvě kapitoly podle nějakého rozpisu, a to, co ke mně hovoří, co možná rezonuje v mém srdci, tak se snažím potrhnout, zvýraznit. Pak to, co je nejsilnější, to slovo, tak otevírám deník a do toho deníku si napíšu. Pak přicházím k pozorování, všímám si nějakých detailů, které tam jsou, které člověk možná na první pohled si nevšimne. Přemýšlím nad použitím aplikací toho textu pro svůj život. Jak by můj život mohl vypadat jinak, kdybych toto slovo použil. Snažím se ty věci, které jsem četl, pozoroval, modlit se za ně, aby Pán Bůh je v mém životě naplnil. A vlastně dohromady to tvoří tu zkrátku spam. Slovo, pozorování, aplikace a modlitba. Když jsem jednou byl u přehrady, bylo to někdy na jaře, pár let zpátky, a to bylo poprvé, kdy jsem nějak tak intenzivně slyšel, kdy na celé té přehradě začaly praskat ledy, a to byly rany tak silné a intenzivní, že člověk na tom břehu měl až strach. Není to ten spam deník, který působí to praskání ledu. Je to Boží slovo, které má moc proniknout skrze i to nejtvrdší srdce, ale věřím, že právě tento deník je takovým dobrým nástrojem právě proto, aby ta naše mysl mohla být co nejvíce skoncentrovaná na Boží slovo. Jeden úžasný biblický text, který hovoří o tom, že kniha tohoto zákona ať se nevzdálí od mých úst, ale ať nad ní rozjímám ve dne i v noci. A pak je tam úžasné zaslíbení, že když toto budu dělat, tak pak na mé cestě mě bude provázet zdar. Budu jednat moudře a prozíravě. A to je něco, co bych vám chtěl přát. A i ve vztahu k druhým lidem, ve vztahu k Pánu Bohu, aby Pán Bůh začal působit, aby ty ledy začaly skutečně praskat, tát, abyste mohli vnímat to Boží vedení a to, že Pán Bůh k vám mluví.